Hrací kluci, hry pro kluky. Hry pro kluky, takže tady to bude takhle napsaný, takže budeme se víc specializovat. Specializovat na hry. Rusky to není dobrý. Ale napíšeme to tady i rusky. Ruština, angličtina, japonština, čeština. Ano, italština. Takže vlastně, Láďo, počkej. Takže jsme strašně rádi za těch 20 odběráků. A party! To je party. Láďo, nekouři. A kde je zase Láďa, ty vole? Tady, vole! Jdu jsem na Mariáši. A kouřil jsi tam nebo ne? Ale jo, ale někdo vykouřil. Ale čau, a my se s vámi loučíme. Cigaretu. Čau. Nazdar. Pojďte na to, pojďte to. Já tě dostanu.